Priatelia, keďže už 30 rokov nie sme s Čechmi, myslím, že nebude na škodu, ak si urobíme malú lekciu češtiny. Najprv pôjdeme v slovenčine, v romčine a následne v češtine. Prvá veta. My hovoríme po česky. Amen dvakrát raz po česky. A my mluvíme po česky. Opakujte po nás. Je tu pekne, ľudia nás milujú, majú nás rádi. A Kaneinka de šukar, o ľudo same kamen a Kadein šukares. Je tu hezky, lidi nás mají rádi, lidi nás milují. Všetci nám tlieskajú. Kana sabora mengi kljaskinen. Všichni nám tleskají. To není to řekni. Naučil to. Říká to špatně. Říká to špatně? Tak jak to máš říct? Jak to máš říct? Není co řešit. Není co řešit. Nie to řekni. Ne, povedz, není co řešit. Nie to řekni. Neříkej ž, ale ř. Ž, Ř. rž. Nie to řekni. Ne, není co řešit. Nie čo to rekši. Ne, Mařeno, řekni, že my se ti nebudeme řechtat. Neřeknu, vy byste se mě řechtali. No, A počkej. choďte spát. Co řekni? Třeba říkala. Rekni. My na tomto námestí zahráme taký teátr, že na tomto námestí to ještě neviděli. A Kanáke zbajná príklada na meste divadlo. Ako by to bolo správne česky? Ževnumanka. No. My na tomhle náměstí uděláme takový teatr, že to ještě náměstí nevidělo. Že to tohle náměstí ještě nevidělo. Že tohle náměstí to ještě nevidělo.